Telefon zazvonil a máma řekla, že nepřijedou na mou svatbu. Svatba mé sestry je priorita rodiny. Řekla jsem jen, to je v pořádku. Netušila, že už 4 roky vlastním zámek v Provence za 280 milionů korun. Netušila, že vím o každé lži, kterou mi řekla za posledních 16 let. Netušila, že jsem dokumentovala každý pokus vzít mi to, co mi zanechala žena, která ve mně věřila víc než vlastní matka. A hlavně netušila, že právě teď, v tento moment, se rozhoduju, jestli celému světu ukážu pravdu, kterou tak dlouho schovávali. Telefon zazvonil ve čtvrtek odpoledne, přesně ve 14:30. Já už věděla, kdo volá, ještě než jsem se podívala na displej. Máma má takový zvláštní rituál. Vždycky volá ve čtvrtek, vždycky ve stejnou dobu, jako by čas a pravidelnost nějak zmírňovali to, co má říct. Haló, Moniko, řekla její hlas. Žádné ahoj, lásko, nebo jak se máš. Jen moje jméno. Studené, přesné. Položila jsem pero vedle překladatelského projektu a opřela se o židli. Ahoj, mami. Volám kvůli tvé svatbě. Pauza. Slyšela jsem jí dýchat. Víš, že svatba Terezy je 28. června. Celá rodina musí být v Praze. Je to priorita. Moje prsty sevřely telefon trochu pevněji. Moje svatba je 5. června, mami, 3 týdny před Terezinou. Ano, vím. Další pauza. Tentokrát delší. Ale musíme přemýšlet prakticky, Moniko. Tereza má 200 hostů. Rezervovala 4hvězdičkový hotel. Její svatba je... No, je to velká událost. Ty plánuješ něco malého v zahraničí, že? Ve Francii? V Provence. Odpověděla jsem klidně. Až příliš klidně. Přesně. Vidíš? To je tak daleko. A my prostě nemůžeme cestovat 2krát za 1 měsíc. Tatínek má problémy se zády, víš přece. A já musím pomoct Tereze s přípravami. Ty to chápeš, že ano? Slyšela jsem zvuky na pozadí, ťukání hrnků, možná televizi. Máma dělala večeři a zároveň mi sdělovala, že moje svatba není dost důležitá na to, aby přijela. Multitasking v plné síle. Kolik lidí pozveš? Zeptala se, jako by to byla rozhodující otázka. 20, řekla jsem. Možná 25. Zaslechla jsem její povzdech. Nebylo to povzdech smutku. Bylo to povzdech úlevy. No vidíš, Tereza má 200. Je to prostě větší věc, Moniko. Ty to musíš pochopit. Vždycky jsi byla rozumná holka. Rozumná. To slovo mě pronásledovalo celý život. Monika je rozumná, ona to pochopí. Monika nepotřebuje tolik pozornosti jako Tereza. Monika je silná, ona to zvládne sama. Takže nepřijedete, řekla jsem. Ne jako otázku, jako fakt. Moniko, prosím, nebuď takhle. Není to o tom, že bychom nechtěli... Mami, přerušila jsem ji tiše. Je to v pořádku. Ticho na druhé straně linky bylo skoro hmatatelné. Cože? Řekla jsem, že je to v pořádku. Chápu. Terezina svatba je priorita. Žádný problém. Máma zněla překvapeně. Možná dokonce trochu podezřívavě. Opravdu? Ty nejsi naštvaná? Ne. Podívala jsem se z okna svého bytu v Českých Budějovicích. Červnové slunce zalévalo staré domy naproti do zlatého světla. Vdám se tak jako tak. S rodinou nebo bez ní. Moniko, nezní to trochu divně? Vdát se úplně sama? Usmála jsem se, i když to ona nemohla vidět. Nebudu úplně sama, mami. Budou tam lidé, které mám ráda. Lidé, kteří chtějí být přítomni. Další pauza. Tentokrát jsem v pozadí zaslechla tatínkův hlas. Už si sní? Máma přikryla telefon dlaní, ale stejně jsem slyšela jejich tlumený rozhovor. Dobrá, řekla pak máma. Pokud to tak cítíš, pošli nám aspoň fotky, ano? A Monika? Ano? Mohla bys dát Tereze svatební dar? Něco hezkého? Víš, že by si toho vážila. Zavřela jsem oči. Samozřejmě. Samozřejmě, že poslední slova našeho rozhovoru o mojí svatbě budou o Tereze. Jistě, mami. Něco vymyslím. Děkuji, zlato. Jsi zlatá. Vždycky jsi byla ta rozumnější ze sester. Musím jít, večeře se připaluje. Ahoj. Než jsem mohla odpovědět, bylo po hovoru. Seděla jsem tam s telefonem u ucha a poslouchala ticho. Pak jsem pomalu položila telefon na stůl. Moje ruce se ani netřásly. Žádné slzy. Žádný vztek. Jen prázdnota. Ne, už ne prázdnota. To bylo před 5 lety. Teď to byla něco jiného. Klid, chlad, přesnost. Vstala jsem a došla k policím na knihy. Za svazky francouzské literatury, Proust, Camus, Sartre, byla malá bezpečnostní skříňka vestavěná do zdi.
Zadala jsem kód 160922. Datum, které nikdo z rodiny nikdy nepovažoval za důležité. Den, kdy jsem poprvé pochopila, že nikdy nebudou věřit mému slovu proti jejich pohodlné lži. Skřínka se otevřela s tichým cvaknutím. Uvnitř byla tlusté hnědé obálky. 4 roky systematické práce. Já jsem každou věc, která je v nich, pečlivě shromáždila, ověřila, zdokumentovala. Vytáhla jsem první obálku a vysypala obsah na stůl. Fotografie, dokumenty, vytištěné e-maily, transkripce audionahrávek, výpisy z účtů, právní stanoviska v francouzštině, češtině, angličtině. Moje prsty sklouzly po fotografii starobylého zámku. Krémové kamenné zdi, fialová levandulová pole kolem, modrá provencálská obloha. Můj zámek. Majetek ze 17. století v hodnotě 280 milionů korun českých. Moje jméno v katastru nemovitostí. Moje vlastnictví potvrzené francouzským i českým soudem. Nic z toho rodina netuší. Vedle fotografie ležela prokurace, kterou mi máma a Tereza přinesly před 4 lety. Jen to podepíšeš, Moniko. Je to formální záležitost. Ty stejně neumíš francouzsky, my to pro tebe vyřídíme. Podepsala jsem? Ne. Místo toho jsem dokument nechala přeložit 3 nezávislými překladateli. Všichni potvrdili to též. Nebyla to procurace. Byl to převod vlastnictví. Kdyby moje podpis byl na tom papíru, můj zámek za 280 milionů by dnes patřil Tereze. Vzala jsem druhou obálku. Audionahrávky. Roky rozhovorů. Máma vysvětluje příbuzným, že Monika má nějaké problémy, že není úplně stabilní, že je lepší brát její slova s rezervou. Tereza se směje svým přátelům. Moje sestra? Ta žije v nějakém vlastním světě. 3. obálka. Lékařské posudky. 3 různí psychologové. Všichni potvrzují totéž. Perfektní duševní zdraví. Žádné poruchy. Žádná nestabilita. Jen žena, která byla systematicky izolována a podkopávána vlastní rodinou. Rozložila jsem všechno na stole jako karetní hru. Důkazy. Pravda. Moje pravda, kterou nikdo nechtěl slyšet, dokud jsem se nerozhodla, že už o jejich posluchače nestojím. Telefon mi znovu zazvonil. Tereza. Máma mi řekla, že vám nevadí, že nepřijedeme. Řekla. Žádné ahoj. Věděla jsem, že budeš v pohodě. Ty jsi vždycky tak chápavá, Monči. Samozřejmě, odpověděla jsem. A díky za ten svatební dar předem. Jsi nejlepší sestra na světě. Posíláš nám aspoň fotky ze svatby? Určitě, řekla jsem a podívala se na fotografii zámku. Pošlu ti fotky, které nikdy nezapomeneš. Super, musím běžet, mám zkoušku šatů. Pa. Po hovoru jsem otevřela notebook. Složka důkazy obsahovala 317 souborů. Roky práce. Roky dokumentování každého křivého slova, každé manipulace, každého pokusu přesvědčit mě, že moje paměť je nespolehlivá, že moje vnímání je zkreslené, že moje slova nemají hodnotu. 16 let mi říkali, že jsem si vymýšlela, že jsem si špatně pamatovala, že jsem přehnaně citlivá, že potřebuji pomoc. 16 let jsem se snažila dokázat, že mají pravdu oni, ne já. Až do dne, kdy jsem si uvědomila pravdu. Problém není moje paměť. Problém je, že jejich lži se staly pohodlnější než moje pravda. Sáhla jsem po telefonu a napsala jedinou zprávu. Mému francouzskému právníkovi. 3 slova v francouzštině, které jsem se naučila perfektně vyslovit. Je čas. Pokračujte. Pak jsem se podívala na kalendář. 5. červen. Moje svatba. 24 dní. Vzala jsem pero a napsala na okraj dokumentu jedinou větu. Přestali jste mi věřit před 16 lety. Dnes začínáte platit za to, čemu jste nikdy nechtěli uvěřit. 16 let zpátky. Léto 2009. Bylo mi 22 let a právě jsem dokončila bakalářské studium lingvistiky na Univerzitě Karlově. Přijela jsem domů do Prahy na prázdniny unavená po zkouškách, plná plánů na budoucnost. Tatínek mi slíbil, že mi pomůže najít první překladatelskou práci. Měli jsme to probrat při rodinné večeři. Vrátila jsem se z nákupu časně odpoledne. Vešla jsem do našeho domu v Dejvicích tiše. Klíče nezazněly. Boty jsem si sundala už ve dveřích. Chtěla jsem rodiče překvapit. A překvapila jsem je. Ale ne tak, jak jsem zamýšlela. Zvuky z tátovy pracovny byly nepatřičné, tlumené. Hlas, který nepatřil mámě. Zaslechla jsem smích. Ženský smích, který jsem znala od malička. Paní Nováková. Matka mého nejlepšího kamaráda z dětství.
Mamina nejbližší přítelkyně přes 30 let. Zmrazila jsem u dveří. Ruka mi stále svírala tašky s nákupem. Slyšela jsem tatínka šeptat něco něžného. Slyšela jsem jí odpovídat. Pak ticho. Pak zvuky, které dcera nikdy nechce slyšet. Netrvalo to dlouho. Možná 5 minut. Možná 10. Stála jsem tam jako solný sloup, neschopná se pohnout, neschopná přestat poslouchat. Když vyšli z pracovny, tatínek upravující košili, paní Nováková s rozmazanou rtěnkou, konečně jsem se pohnula. Pustila jsem tašky na zem. Jablka se rozkutálela po podlaze. Sklenice se zavařeninou se rozbila se zvukem, který vyplnil celou chodbu. Oba se zarazili. Tatínkova tvář zbledla. Paní Nováková vydechla tak rychle, až to znělo jako sykot. Moniko, řekl tatínek. Co? Jak dlouho tu jsi? Nedokázala jsem mluvit. Jen jsem zírala. Paní Nováková rychle popadla kabelku a chtěla odejít kolem mě. Musím jít. Zapomněla jsem. Musím jít. Rozběhla se ke dveřím. Slyšela jsem její podpatky na schodech. Pak bouchnutí auta. Pak odjíždějící motor. Kde je máma? Zeptala jsem se nakonec. Můj hlas zněl divně, jako cizí. Na schůzce zahradnického klubu, odpověděl tatínek automaticky. Pak si uvědomil, co řekl. Moniko, počkej. To není. Viděla jsem vás. Přerušila jsem ho. Slyšela jsem vás. Tatínek udělal krok ke mně. Zdvihl ruce, jako by se mě chtěl dotknout. Moničko, prosím, nesmíš to nikomu říkat, chápeš? Nikomu. Zničilo by to naši rodinu. Už jste ji zničil, zašeptala jsem. Nikdo se o tom nesmí dozvědět, opakoval. Jeho hlas získal ostřejší tón. Slibuj mi to. Máma to přežije. Tereza je pořád mladá. Nemůžeš. Slíbíš, že to skončí? Zeptala jsem se. Odvrátil pohled. Moniko, je to komplikované. Slíbíš? Nemohu ti nic slibovat, řekl tiše. Tu noc jsem nespala. Ležela jsem v posteli a zírala na strop. V 7 hodin ráno jsem šla za mámou do kuchyně. Seděla u kávy a listovala časopisem o zahradě. Mami, začala jsem, musím ti něco říct. O tátovi a paní Novákové. Máma se na mě podívala. Pomalu odložila časopis. Co o tátovi a Janě? Vyprávěla jsem jí všechno. Každé slovo, každý zvuk, každý detail, který mi vyhořel mozek. Máma mě poslouchala v tichu. Když jsem domluvila, vstala a dolila si kávu. Pak se otočila ke mně. Moniko, řekla klidně, jsi unavená po zkouškách. Možná si slyšela něco jiného, než si myslíš. Otevřela jsem ústa. Zavřela. Otevřela znovu. Mami, já jsem to viděla. Viděla jsi tatínka a jeho dlouholetou přítelkyni, jak si povídají v pracovně. To není žádný zločin. Oni si nepovídali. Moničko. Její hlas získal tón, který nestrpěl odpor. Jana je moje nejlepší přítelkyně. Tvůj otec je můj manžel 30 let. Myslíš si opravdu, že bych nevěděla, kdyby se dělo něco takového? Ale máma, dost. Jsi vystresovaná. Měla si těžký rok. Možná potřebuješ trochu odpočinout. Promluvím s tatínkem o dovolené pro tebe. Někam klidné. Co třeba k babičce na chatu. Když tatínek přišel domů večer, máma mu řekla, že jsem vymýšlela nějaké podivné věci. Že jsem přepracovaná. Že možná potřebuji odbornou pomoc. Tatínek souhlasně přikývl. Poslední týdny byla divná. Třeba opravdu nějaké sklidnění. Nejsem blázen, řekla jsem nahlas. Já vím, co jsem viděla. Oba se na mě podívali s výrazem, který jsem pak viděla ještě 1000krát. Lítost smíchaná s trpělivostí. Jakobys mluvil s malým dítětem, které věří, že pod postelí žijí příšery. Samozřejmě, že nejsi blázen, zlatíčko, řekla máma. Jen si unavená. Všichni jsme unavení. Týden na to jsem to zkusila říct Tereze. Bylo jí tehdy 15. Seděli jsme v jejím pokoji a ona malovala nehty na růžovo. Tero, musím ti něco říct. O tátovi. Soustředila se na malíček. Vyprávěla jsem jí to. Zkráceně. Šetrněji, ale pořád pravdivě. Tereza přestala malovat. Podívala se na mě. A pak řekla. Monči, to není vtipné. Není to vtip? Máma a táta jsou nejšťastnější pár, jakého znám. Přestaň šířit takové oplzlé keci. Zavřela lahvičku s lakem a vstala. Máš nějaký problém? Žárlíš, že máma a táta jsou spolu šťastní, zatímco ty nemáš kluka? Co? Ne, Tereza, prosím. Možná bys měla opravdu k tomu psychologovi, řekla a otevřela dveře. To, že vymýšlíš takové věci o vlastním otci,
To není normální, Monika. O měsíc později na rodinné oslavě u babičky jsem to zmínila tátově sestře, tetě Ludmile. Odvedla si mě stranou a položila mi ruku na rameno. Tvoje máma mi řekla, že jsi v poslední době trochu nejistá. Že říkáš věci, které nejsou pravda. Teto, já nejsem. Nikdo tě neobvinuje, Moniko. Vysoká škola je náročná. Mladí lidé dnes mají tolik stresu. Ale musíš být opatrná, co říkáš. Taková obvinění mohou zničit životy. Já nikoho neobvinuji. Já jen říkám, miláčku. Stiskla moje rameno. Možná je na čase přiznat si, že potřebuješ pomoc. Tak to začalo. Slovo po slově. Rozhovor po rozhovoru. Rodinný přítel po rodinném příteli. Všichni věděli dřív, než mi řekli ahoj. Monika má nějaké problémy. Já není úplně spolehlivá. Vymýšlí si věci. A já? Začala jsem si říkat, možná je to pravda. Možná jsem si to opravdu vymyslela. Možná má paměť je nespolehlivá. Možná jsem opravdu unavená a zmatená a potřebuji pomoc. 16 let jsem si to říkala. Až do dne před 5 lety, kdy mi volal francouzský notář a informoval mě, že má pro mě odkaz od tety Marguerite. Tetičky, o které jsem ani nevěděla, že existuje. Notář mluvil francouzsky. Rychle. Profesionálně. Mademoiselle Nováková, vaše pratetka vám zanechala nemovitost v Provence. Budete muset podepsat dokumenty. Můžete přijet do Paříže? Omluvte mě, řekla jsem francouzsky, kterou jsem se tajně učila roky. Můžete zopakovat? Jakou nemovitost? Byl překvapený, že mluvím francouzsky. Château z roku 1675. Historická památka. Váš otec byl jediný syn její sestry. On zemřel před 10 lety, jak víte. Vy jste jediná dědička. Můj otec? Zeptala jsem se. Můj otec žije. Dlouhé ticho. Omlouvám se, muselo dojít k nedorozumění. Mluvím o Karlu Dvořákovi. Syn Marguerite Dvořákové, rozené Beaumont. To je můj dědeček, řekla jsem pomalu. Zemřel, když mi byly 4 roky. Ano. A vy jste jeho vnučka po přímé linii. Jediná dědička podle testamentu paní Marguerite. Zavěsila jsem telefon s třesoucíma rukama. Dědeček Karel. Mámin otec. Francouzský emigrant, který se oženil s českou ženou a usadil se v Praze. Vzpomínala jsem si na něj mlhavě. Vysoký muž s bílými vousy, který mluvil se silným přízvukem a vždycky voněl po tabáku a levanduli. Ty jsi můj malý génius, říkal mi vždycky francouzsky. Jednoho dne pochopíš. Jednoho dne budeš silná. Máma mi po jeho smrti říkala, že jsem si to vymyslela. Že jsem byla příliš malá, abych si ho pamatovala. Že si vytvářím falešné vzpomínky. Ale já jsem si ho pamatovala. A on si pamatoval mě. Otevřela jsem notebook a napsala první soubor do složky důkazy. Datum 21. květen 2020. Název Den, kdy jsem přestala věřit jejich lži. Letěla jsem do Paříže o 3 týdny později. Sama. Nikomu jsem neřekla kam a proč. Mámě jsem napsala, že jedu na překladatelskou konferenci do Vídně. Kancelář notáře byla v 6. obvodu, v krásné historické budově s vysokými okny a dabovým obložením. Monsieur Beaumont, vzdálený bratranec tety Marguerite, byl elegantní muž kolem 60 let v dokonale padnoucím obleku. Mademoiselle Nováková, podal mi ruku. Vaše francouzština je výborná. To velmi pomůže. Posadila jsem se do kožené židle naproti jeho masivnímu stolu. Jak to, že jsem o tetě Marguerite nikdy neslyšela? Monsieur Beaumont otevřel tlustý modrý svazek dokumentů. Vaše pratetka opustila Francii v roce 1958. Vdala se za českého studenta v Paříži a odstěhovala se s ním do Prahy. Rodina ji, řekněme, že neaprobovala její volbu. Kontakt byl minimální. A Château patřilo rodině Beaumont přes 300 let. Když její rodiče zemřeli, zdědila ho ona. Nikdy ho neprodala, ale také se tam nikdy nevrátila. Pronajímala ho státu jako historickou památku. Když zemřela před 3 lety, zanechala přesné pokyny. Château má být převedeno na její prapravovnučku. Na vás. Proč na mě? Ani mě neznala. Monsieur Beaumont vytáhl obálku. Krémový papír, žlutý věkem. Zanechala vám také dopis. S výslovnou instrukcí, že ho máte přečíst předtím, než podepíšete jakékoliv dokumenty. Vzala jsem obálku. Moje ruce se mírně třásly. Otevřela jsem ji a vytáhla 2 ručně psané listy. Úhledné písmo inkoustem, lehce rozmazané časem. Má drahá Moniko, začínalo to francouzsky. Když budeš číst tyto řádky, já už nebudu mezi živými. Nikdy jsme se nesetkali, ale já o tobě vím. Tvůj dědeček,
Můj milovaný bratr Karel mi psal o tobě pravidelně až do své smrti. Psal mi, že jsi chytrá, zvídavá, odvážná, že miluješ jazyky a knihy, že máš v sobě sílu, kterou ještě sama neznáš. Musela jsem si odkašlat. Hlas mi začínal selhávat. Karel mi také psal o tvé matce, o rodině, do které ses narodila. Mluvil o tom s láskou, ale také s obavami. Psal mi, že tvoje matka je žena, která potřebuje kontrolu, že tvůj otec je muž, který volí nejjednodušší cestu, že tvoje sestra bude vždycky oblíbencem, protože se podobá jejich ideálu, a že ty, Moniko, budeš ta, která platí cenu za to, že jsi jiná. Slzy mi začaly téct po tvářích. Monsieur Beaumont tiše posunul krabičku kapesníků blíž. Karel mě žádal, abych ti pomohla, až budeš potřebovat útočiště. Šato je tvoje, bez podmínek. Ale prosím tě o jednu věc. Nespěchej. Když přijde čas oznámit rodině toto dědictví, ujisti se, že jsi připravená. Oni se pokusí vzít ti ho. Pokusí se tě přesvědčit, že ho neumíš spravovat, že ho nepotřebuješ. Že by bylo lepší, kdyby patřilo někomu odpovědnějšímu. Neslyš na ně. Toto místo je tvoje útočiště, tvoje svoboda, tvůj důkaz, že nejsi ta, za kterou tě považují. Se vší láskou, kterou může pratetka nabídnout vnučce, kterou nikdy nepotkala. Marguerite. Složila jsem dopis. Ruce mi třásly víc než předtím. Potřebujete chvíli? Zeptal se Monsieur Beaumont jemně. Zavrtěla jsem hlavou. Ne, potřebuji podepsat. Týden po návratu do Prahy přijela máma s Terezou na návštěvu do Českých Budějovic. Neoznámená. Zazvonil zvonek v sobotu ráno v 9 hodin. Překvapení, volala máma, když jsem otevřela dveře. Jeli jsme nakupovat do Budějovic a řekli jsme si, že se zastavíme. Tereza stála za ní s nákupními taškami a nuceným úsměvem. Ahoj, Monči. Vpustila jsem je dovnitř. Máma začala okamžitě prohlížet můj malý byt. Dotýkala se knih, natahovala se k poličkám, otevírala skříňky v kuchyni. Pořád tady žiješ sama? Řekla. Ve tvém věku by ses už měla vdávat, zakládat rodinu. Kolik ti je? 33? 33, potvrdila jsem. No vidíš, Tereza je o 5 let mladší a už má vážný vztah. Brzy bude svatba, co myslíš, Terko? Tereza pokrčila rameny a listovala v časopise na mém konferenčním stolku. Možná, uvidíme. Máma se posadila na pohovku a poklepala na místo vedle sebe. Sedni si, Moniko. Musíme si promluvit. Sevřel se mi žaludek. O čem? O tvém dědečkovi Karlovi. Víš, že měl sestru ve Francii? Dělala jsem, že přemýšlím. Možná. Nikdy jsem jí nepotkala. Zemřela před několika lety, pokračovala máma. A zanechala nějaký majetek, dům nebo něco. Nic moc. Staré sídlo, potřebuje renovaci. Ale je třeba to vyřídit administrativně. Jsou tam nějaké dokumenty v francouzštině. Aha, řekla jsem neutrálně. Tereza zdvihla pohled od časopisu. Máma ti přinesla papíry k podpisu. Je to složité, víš? Právní věci, daně, francouzská byrokracie. Ty stejně neumíš francouzsky, tak je nejlepší, když to podepíšeš a my to vyřídíme za tebe. Máma vytáhla z kabelky složku. Tlusté dokumenty, právnický jazyk, razítka. Tady. Stačí podepsat na místech, kde jsou ty žluté šipky. My už jsme to nechali přeložit právníkem. Všechno je to v pořádku. Vzala jsem složku. Otevřela ji. Rychle jsem prolistovala stránky. Francouzský text, český překlad připojený s ponkami. Na první pohled vypadalo všechno v pořádku. Procuration. Plná moc. Ale já jsem uměla francouzsky. A tohle nebyla plná moc. Bylo to cession de propriété. Převod vlastnictví. Kde jste to nechali přeložit? Zeptala jsem se klidně. U nějakého překladatele v Praze, řekla máma. Proč? Jen ze zvědavosti. Můžu si to přečíst? Tereza zasmála. Monči, ty nerozumíš právním věcem. Přečti si ten český překlad, tam je všechno jasně. Přečetla jsem si český text nahlas. Plná moc k zastupování při administrativních úkonech týkajících se nemovitosti v Provence. Zní to v pořádku. No vidíš, řekla máma spokojeně. Tak to podepíšeš? Můžu si to nechat do pondělí? Zeptala jsem se. Ráda bych si to ještě jednou pročetla v klidu. Mámě stuhla tvář. Moniko, je to jen formalita. Proč to komplikuješ? Nekomplikuji, jen chci být zodpovědná. Zodpovědná? Tereza odhodila časopis. Ty? Ty jsi nikdy nebyla zodpovědná, Moniko. Pamatuješ si, když jsi si vymyslela ty nesmysly o tátovi? Nebo když jsi zapomněla přijít na moje maturitní vysvědčení? Nebo... Tereza, dost? Přerušila jí máma, ale pak se otočila ke mně. Monika, chápu, že máš nějaké problémy s důvěrou,
Ale jsme rodina. My ti chceme jen pomoct. Vím, řekla jsem ticho. A já vám děkuji, ale stejně si to chci přečíst ještě jednou. Máma vstala. Dobrá, ale nestrať ty papíry, ano? Jsou důležité. Vzala si kabát. Pojď, Terko. Vidím, že tady nejsme vítané. To není pravda. Začala jsem. Není třeba nic vysvětlovat, řekla máma chladně. Vždycky jsi byla taková. Nedůvěřivá, podezíravá. Možná opravdu stále potřebuješ tu pomoc, o které jsme mluvili. Zavřeli za sebou dveře. Slyšela jsem jejich kroky na schodech. Pak hlasy na ulici. Myslíš, že to podepíše? Zeptala se Tereza. Musí, odpověděla máma. Nemá na výběr. Ani neví, o co jde. Jejich hlasy se vzdálily. Nastartovali auto a odjeli. Já jsem seděla na pohovce s dokumenty v ruce. Pak jsem otevřela laptop a vyfotila každou stránku. Poslala je 3 různým překladatelům s prosbou o nezávislé posouzení. Všichni 3 odpověděli do 24 hodin. Všichni potvrdili totéž. Český překlad byl úmyslně zavádějící. Francouzský originál byl jasný převod vlastnictví. Kdybych podepsala, šáto by patřilo Tereze. Uložila jsem odpovědi do složky důkazy. Pak jsem vzala telefon a zavolala Monsieur Beaumontovi do Paříže. Potřebuji váš nejlepší právní tým, řekla jsem francouzsky. A potřebuji, aby šáto bylo převedeno na moje jméno okamžitě. Dnes. Teď. Nitik, mademoiselle, to je velmi rychlé. Někdo se pokouší mi ho vzít, řekla jsem. A já už nikdy nikomu nedovolím vzít mi to, co mi patří. O 3 dny později mi přišel e-mail z katastru nemovitostí v Provence. Šato o rozloze 8000 metrů čtverečních pozemku, historická budova ze 17. století, oceněná na 280 milionů korun českých, bylo oficiálně zapsáno na jméno Monika Nováková. Vytiskla jsem dokument. Uložila ho do bezpečnostní skříňky. A na okraj jsem napsala: Den 1. Přestali jste mi věřit. Teď přestanu věřit já vám. 4 roky. 4 roky jsem žila dvojí život. Pro rodinu jsem zůstala Monika, ta překladatelka, co sotva vychází z penězi. Ta, která bydlí v malém bytě v Českých Budějovicích. Ta, která si nemůže dovolit nové auto. Ta, která potřebuje pomoc s finančními rozhodnutími. Ve skutečnosti jsem vlastnila chátou v hodnotě 280 milionů korun. Letěla jsem do Francie každé 3 měsíce na konference. Renovovala jsem historické sídlo. Najímala architekty, restaurátory, zahradníky. A především dokumentovala jsem každou lež. Koupila jsem si zařízení na nahrávání. Profesionální, diskrétní. Malý diktafon, který vypadal jako klíčenka. Aplikace na telefonu, která automaticky zálohovala každý hovor. Skrytá kamera v brýlích, které jsem nosila na rodinných akcích. Každá návštěva rodiny se stala archivním projektem. Velikonoce 2022. Rodinná večeře u rodičů v Praze. Seděla jsem u stolu a poslouchala, jak tatínek vypráví příběh o mém dědečkovi Karlovi. Byl to dobrý muž, řekl tatínek, ale nikdy neměl moc peněz. Snažil se, víte, ale nebyl příliš obratný v biznisu. Já jsem věděla pravdu. Dědeček Karel měl rodinné jmění, šátou, investice. Byl chytrý a opatrný, ale tatínkovi to nehodilo do narrativu chudého imigranta. Natočila jsem celou večeři. Uložila do složky rodinné lži finance. Léto 2023. Mámina narozeninová oslava. Tetě Ludmile máma vyprávěla, jak se musí o Moniku starat. Víš, Ludmilo, ona je tak nepraktická. Zapomíná platit účty, nezná hodnotu peněz. Musím jí neustále připomínat základní věci. Já jsem v tu chvíli právě finalizovala kontrakt s francouzským ministerstvem kultury na otevření části chátou pro veřejnost. Příjem 1 200 000 korun ročně. Natočila jsem celý rozhovor. Složka rodinné lži, kompetence. Podzim 2023. Tereza mi psala na WhatsApp. Monči, můžu ti půjčit 10 000? Mám problém s kartou. Vrátím ti to, slibuju. Poslala jsem jí peníze. Samozřejmě. O týden později jsem náhodou viděla její Instagram. Fotka z nové luxusní restaurace. Nejlepší večeře s nejlepšími přáteli. Screenshot uložen. Složka finanční manipulace Tereza. Za měsíc zase psala. Monči, zapomněla jsem ti vrátit těch 10 000. Můžeš mi dát ještě týden? A vlastně mohla bys mi půjčit ještě 5 000? Slibuju, že tentokrát opravdu vrátím. Poslala jsem. Znovu. Nikdy mi nevrátila ani korunu. A já jsem si to poznamenala. Každou korunu.
Každý slib, každou lež. Zima 2024. Máma mi zavolala v úterý večer. Moniko, potřebuju tvou pomoc. Víš, že teta Marguerite zanechala to sídlo ve Francii? Vím, řekla jsem neutrálně. No, Tereza a já jsme zjistili, že by se to dalo prodat. Je to stará budova, nikdo tam nebydlí. Mohli bychom to prodat a rozdělit peníze. Bylo by to spravedlivé, nemyslíš? Vždyť dědeček Karel byl můj otec, ne tvůj. Zaplať jsem nahrávání. A kolik by to chátou mohlo být? Právník říkal možná 10 nebo 15 milionů korun. Nic moc, ale pořád lepší než nic. Šato bylo oficiálně oceněno na 280 milionů. Máma lhala o částce. Záměrně. A jak bychom to rozdělili? Zeptala jsem se. No, já jsem přímá dědička po Karlovi, takže 50% patří mně. Tereza je také rodina, tak by dostala 30%. A tobě bychom dali 20%. Zní to férově? 20% z toho, co už bylo 100% moje. Musím si to rozmyslet, řekla jsem. Moniko, nebuď zase komplikovaná. Je to jednoduché rozdělení. Nebo si myslíš, že si zasloužíš víc než tvoje matka? Ukončila jsem hovor. Uložila nahrávku. Složka: pokus o podvod Šáto. Pak jsem zavolala svému francouzskému advokátovi. Maître Dubois, potřebuji kompletní právní ochranu. Chci, aby moje vlastnictví Šáto bylo nepopiratelné. Chci dokumentaci každého převodu, každého razítka, každého podpisu. To už máte, mademoiselle. Chci to mít 2krát, 3krát. Chci, aby neexistovala žádná právní mezera, kterou by někdo mohl využít. Mohu se zeptat proč? Protože moje rodina se pokouší vzít mi to, co mi zanechala žena, kterou jsme nikdy nepotkali, ale která mě znala lépe než oni. Jaro 2025. Začala jsem chodit s Pierrem. Potkal jsem ho ve Francii. Byl kurátor místního muzea. Pomáhal mi s historickou dokumentací Šáto. Byl laskavý, inteligentní, mluvil 4 jazyky. Rodině jsem o něm neřekla nic. Ani slovo. Když se máma ptala, jestli mám někoho, říkala jsem ne. Nechala jsem jí věřit, že jsem sama. Nešťastná. Potřebuju jejich soucit. Ve skutečnosti jsem plánovala svatbu. Léto 2025. Pierre mi požádal o ruku na terase Šáto při západu slunce. Řekla jsem, ano, okamžitě. Kdy to řekneme tvé rodině? Zeptal se. Ještě ne, odpověděla jsem. Počkám na správný okamžik. Podzim 2025. Tereza oznámila své zasnoubení. Velká party v pražském hotelu. 200 hostů. Máma plakala štěstím. Moje malá Terka se vdává. Volala. První vnuci, první svatba v rodině. Já jsem seděla v rohu a mlčela. Nikdo si nevšiml, že tam vůbec jsem. Po večírku mi Tereza napsala. Díky, že jsi přišla. I když vím, že nejsi moc společenská BTV, budeš moje družička? Odpověděla jsem. Samozřejmě. Budu poctěna. Lhala jsem. Neměla jsem v úmyslu být její družička. Měla jsem v úmyslu být vdaná dřív, než ona vůbec vstoupí do kostela. Zima 2026. Začala jsem plánovat. Pierre a já jsme stanovili datum. 5. červen. Intimní ceremonie na Château. 20 hostů. Přátelé z Francie. Kolegové. Lidé, kteří mě znali skutečnou. Tereza si vybrala 28. červen. Veliká svatba v Praze. 3 týdny rozdíl. Dokonalé. Poslala jsem rodině pozvánky e-mailem. Formální, profesionální. Vážení rodiče, ráda bych vás pozvala na mou svatbu 5. června ve Francii. Přílohy obsahují detaily cesty a ubytování. S láskou, Monika. Máma zavolala o hodinu později. Moniko, to je vtip? Ne, vdávám se. 5. červen? To je 3 týdny před Terezou. Vím, nemůžeme přijet, Moniko. Chápej přece. Tereza potřebuje naši pomoc s přípravami. Je to složité, velká svatba. Rozumím, řekla jsem klidně. Ty rozumíš? Ano, Terezina svatba je priorita rodiny. To je v pořádku. Slyšela jsem jí vydechnout. Ulehčeně. Věděla jsem, že pochopíš. Ty jsi vždycky byla ta rozumnější. Pošleš nám aspoň fotky? Samozřejmě. Po hovoru jsem otevřela notebook. Poslední záznam do složky dokonalé odmítnutí. Pak jsem otevřela nový dokument. Začala jsem psát seznam. Seznam lidí, kteří budou přizváni vidět pravdu. 1. Francouzská média. Kontakt Maître Dubois. 2. Česká média. Kontakt místní novináři. 3. Sociální sítě. Veřejný post. Naplánovaný. 4. Celá rozšířená rodina. Hromadný e-mail s dokumentací.
5. Zaměstnavatel Terezy, anonymní tip na nestandardní chování. Pierre vstoupil do místnosti s 2 sklenicemi vína. Co děláš? Otočila jsem se k němu. Připravuju svatbu. Vypadá to spíš jako plánování války. Usmála jsem se. Možná je to obojí. Posadil se vedle mě a políbil mě na čelo. Jsi si jistá, že to chceš udělat? Stále můžeme jen odejít. Začít znovu. Zapomenout na ně. Zavrtěla jsem hlavou. 16 let mi říkali, že si vymýšlím. Že moje paměť je nespolehlivá. Že moje slova nemají hodnotu. Nemůžu zapomenout. Nemůžu odpustit. Ale můžu dokázat. Položila jsem mu ruku na tvář. A pak Pierre? Pak můžeme začít znovu. Na místě, které oni ani neznají. V životě, který si ani nedovedou představit. Zaklapl notebook a vzal mou ruku. Alors, mon amour, faisons la guerre. Et puis, faisons la paix. Takže začněme válku. A pak si uděláme mír. O 3 dny později jsem dostala zprávu od Terezy. Monči, slyšela jsem, že se vdáváš. Gratuluji. Můžeš mi poslat adresu toho místa ve Francii? Jen tak ze zvědavosti. Odpověděla jsem. Château de Beaumont-Provence. Historická památka ze 17. století. Můj domov. Napsala jsem to záměrně. Každé slovo bylo past. Odpověděla za 5 minut. Tvůj domov? Myslíš jako místo na svatbu, že? Ne, napsala jsem. Myslím můj domov. Vlastním ho. 3 tečky. Psala. Mazala. Psala znovu. Nakonec. Cože? Odpověděla jsem jen. Uvidíme se na fotkách. Měj se krásně na svojí svatbě. Určitě to bude nezapomenutelné. Stejně jako bude ta moje. Pak jsem vypnula telefon. Otevřela láhev šampaňského. A připila si na pravdu, která přijde. 5. červen 2026. Můj svatební den. Probudila jsem se v hlavní ložnici Château v 6 hodin ráno. Slunce pronikalo vysokými okny, zlaté světlo se odráželo od starých dubových trámů na stropě. Slyšela jsem ptáky venku, cicání fontány v zahradě, vzdálené zvuky kuchařů připravujících svatební hostinu. Měla jsem se vdávat za 6 hodin. Můj telefon začal vibrovat na nočním stolku. 9 zmeškaných hovorů od mámy. 15 zpráv od Terezy. Otevřela jsem první zprávu od Terezy. Monči, prosím zavolej. Máma je celá vyděšená. Říkáš vážně, že vlastníš ten zámek? Další. Prosím odpověz. Potřebujeme si promluvit. Další. Máma říká, že to není možné. Že ten zámek měl patřit jí. Že se něco pokazilo s dokumenty. Poslední. Moniko, jestli si udělala něco nezákonného? Položila jsem telefon obrazovkou dolů. Dnes nebyl den na jejich paniku. Byl to můj den. Oblékla jsem svatební šaty. Jednoduché, elegantní, krémové hedvábí. Žádná velká róba. Žádné drama. Jen já. V 11 hodin začali přijíždět hosté. Pierre's bratr z Marseille. Moje kolegyně z univerzity. Maître Dubois s manželkou. Monsieur Beaumont. Přátelé, které jsem poznala během let ve Francii. Lidé, kteří mě znali. Opravdu znali. Mademoiselle Nováková, řekl Maître Dubois, když mě pozdravil. Nebo bych měl říkat Madame Dubois už za hodinu. Château vypadá nádherně. Děkuji vám za všechno. Vaše rodina nakonec nepřijela? Zeptal se jemně. Ne, měli jiné priority. Přikývl. Jejich ztráta. Dnes je váš den triumfu, ne jejich. Ceremonie byla v zahradě v 15 hodin. Pod starou lípou, které bylo víc než 200 let. Pierre mě čekal u oltáře v tmavém obleku, oči plné slz štěstí. Když jsem šla uličkou, nesla jsem kytici levandule. Žádná hudba, jen zpěv ptáků a šepot větru v listech. Dokonalé. Monika, šeptal Pierre, když jsem došla k němu. Tu est magnifique. Ceremonie trvala 20 minut. Francouzský soudce četl sliby. My jsme odpovídali. Jednoduché, upřímné. Vous pouvez embrasser la mariée. Můžete políbit nevěstu. A stala jsem se ženou. Bez rodiny, bez dramatu. Jen já a muž, který mě miloval proto, kdo skutečně jsem. Během hostiny jsem se na chvíli omluvila. Vešla jsem do studovny a otevřela notebook. Byl čas. Nahraný post na Instagramu. Naplánovaný na 17 hodin. Za 20 minut. Text, který jsem napsala před týdnem. Dnes jsem se vdala v místě, které je mým domovem. Château de Beaumont z roku 1675, historická památka v Provence, je můj odkaz od pratetičky Marguerite.
Oceněno na 280 milionů korun českých. Děkuji jí za to, že mi dala nejen majetek, ale důkaz, že někdo ve mě věřil, když nikdo jiný nevěřil. Můj dědeček Karel říkal, že jednoho dne budu silná. Měl pravdu. Château de Beaumont, Wedding, Provence. New beginning. Připojila jsem 10 fotografií. Château. Já ve svatebních šatech. Pierre a já před fontánou. Panorama levandulových polí. Klikla jsem publikovat. Post vyšel přesně v 17 hodin. Za 5 minut začal telefon přerušovaně bzučet. Notifikace přicházely jako lavina. Teta Ludmila. Moniko, je to pravda? Bratranec Petr. Cože? Ty vlastníš zámek? Stará spolužačka. Neumím si tě tam představit, gratuluju. A pak, za 7 minut, máma. Hovor jsem nepřijala. Nechala jsem jí vytočit. Zpráva na záznamníku. Monika, zavolej mi okamžitě. Co to má znamenat? Ty vlastníš ten zámek 4 roky? 4 roky a neřekla jsi nám? Snažili jsme se ti pomoct s tou administrativou a ty lhala? Zavolej. Hned. Smazala jsem zprávu. Vrátila se na hostinu. Pierre mě našel u tanečního parketu. Všechno v pořádku? Dokonale. Odpověděla jsem a políbila ho. Ale pravá bouře teprve začínala. Dalšího dne ráno, sobota, 6. červen, se všechno spustilo. Máma zavolala v 8 hodin ráno. Tentokrát jsem to přijala. Moniko? Dobrý den, mami. Jak se máš? Jak se mám? Její hlas byl vysoký, zlomený. Jak myslíš, že se mám? Celá rodina mi volá. Ptají se, proč jsem nevěděla. Proč jsem nebyla na svatbě vlastní dcery. Jako bych byla špatná matka. A nejsi? Zeptala jsem se klidně. Ticho. Dlouhé ticho. Co to má znamenat? Znamená to přesně to, co jsem řekla. Moniko, my jsme pro tebe udělali všechno. Všechno kromě věřit mi. O čem to mluvíš? 16 let, mami. 16 let jsem vám říkala pravdu a vy jste mě nazývali lhářkou. 16 let jsem vás prosila, abyste mi věřili a vy jste říkali, že si vymýšlím, že moje paměť je špatná, že potřebuju pomoc. Moniko, prosím. A pak, když jsem zdědila šáto, pokusili jste se mi ho vzít. Ty a Tereza. Přinesli jste mi falešné dokumenty. Lhali jste o ceně. Snažili jste se mě přesvědčit, že vám patří 50% majetku, který byl už můj. To není pravda. Mám nahrávky, mami. Mám každý hovor. Každou zprávu. Každý pokus mě oklamat. Mám to všechno zdokumentované. Slyšela jsem jí dýchat. Rychle. Spanikařeně. Ty si nás nahrávala? Stejně jako jste vy nahrávali mě na ty problémy. V pozadí jsem slyšela tatínkův hlas. Dej mi ten telefon. Pak tatínkův hlas. Moniko, tohle je nepřijatelné. Okamžitě smaž ten post. Působíš, jako bys byla pyšná na to, že jsi nás podvedla. Já jsem vás podvedla? Začala jsem křičet. Prvníkrát za 4 roky. Vy jste se pokusili ukrást mi majetek a já jsem vás podvedla? Moniko, uklidni se. Ne, nebudu se uklidňovat. 4 roky jsem byla tichá. 4 roky jsem poslouchala, jak mi říkáte, že nejsem dost dobrá, že nejsem dost chytrá, že potřebuju vaši pomoc. A celou dobu jsem vlastnila majetek, o kterém jste ani nesnili. Dáš mi ten telefon? Slyšela jsem mámu v pozadí. Dost, řekl tatínek a zavěsil. Seděla jsem v kuchyni šáto, telefon v ruce, celá se třásla. Pierre mi položil ruku na rameno. Breathe, mon amour. Breathe. Dýchej, má lásko. Dýchej. Ale bouře teprve začínala. Ve 12 hodin volala Tereza. Přijala jsem to. Ty zmrde, začala bez pozdravu. Ty skurvená zmrde. Zdravím i tebe, Terko. Víš, co jsi udělala? Víš, co se teďka děje? Co se děje? Celá rodina mluví. Všichni mi volají. Ptají se, jestli jsem věděla. Jestli jsem tě podvedla. Moje svatba je za 3 týdny a ty si to všechno zničila. Já jsem nic nezničila. Jen jsem se vdala. Ve 280 milionovém zámku, o kterém si nám nikdy neřekla. Měla jsem. A pokusila si se mi ho vzít. Máma říkala, že to je rodinný majetek. Lhala ti. Stejně jako mi lhala ona. Já nevěděla. Terezin hlas se zlomil. Monči, prosím. Já opravdu nevěděla. Máma mi řekla, že je to komplikované, že ty nerozumíš právním věcem. A ty si jí věřila. Místo mě. Ty jsi moje sestra. Jsem.
A přesto si se pokusila vzít mi to, co mi zanechala žena, která věřila ve mě víc než vy. Co mám teď dělat? Všichni mi volají, to není můj problém, Terko, to je tvůj. Zavěsila jsem. V 15 hodin začaly přicházet zprávy od vzdálené rodiny. Bratranců, teten strýců. Monika, je to pravda? Můžeme přijet na návštěvu? Vždycky jsem věděl, že jsi speciální. Nikomu jsem neodpověděla. V 18 hodin přišel e-mail od banky v Praze. Někdo se pokusil získat přístup k francouzským účtům na moje jméno. Pokus byl zamítnut. Zavolala jsem Maître Dubois. Někdo se pokouší získat informace o mých financích, řekla jsem. Je to zajištěné, mademoiselle. Nikdo nemůže přistupovat k vašim účtům bez vašeho osobního souhlasu a přítomnosti. Kdo to zkusil? Požadavek přišel od... Počkejte. Zvuk listování dokumenty. Od Terezy Novákové. Tvrdila, že je vaší sestrou a že potřebuje ověřit rodinný majetek. Zavřela jsem oči. Samozřejmě. Děkuji vám. Prosím, ujistěte se, že všechny moje účty mají maximální zabezpečení. Už je mají. Večer jsem seděla na terase Château s Pierrem. Pili jsme víno a dívali se na západ slunce nad Levandulí. Je to těžké? Zeptal se. Co? Vědět, že je odřízla. Podívala jsem se na něj. Já jsem je neodřízla. Oni odřízli sami sebe před 16 lety. Já jsem jen přestala předstírat, že to zlomená větev ještě drží. Políbil mě na čelo. Je tu někdo další, komu bys měla zavolat? Zavrtěla jsem hlavou. A pak jsem si vzpomněla. Na svém starém notebooku, v zabezpečené složce, byla jedna poslední věc. Audiosoubor, který jsem nikdy neposlouchala. Otevřela jsem ho. Datum nahrávky. 23. červen 2021. 4 roky nazpátek. Rodinná večeře, kde jsem měla diktafon v kabelce. Hlas mámy. Víš, Ludmilo, někdy přemýšlím, jestli jsme měli jen Terezu. Bylo by to jednodušší. Smích tety Ludmily. Proč to říkáš? Monika je jen těžká. Vždycky byla. Vždycky komplikovala jednoduché věci. Vždycky potřebovala víc pozornosti, než jsme mohli dát. Ale je tvoje dcera. Vím a miluji ji. Ale někdy miluješ někoho a stejně si přeješ, aby byl jiný. Vypnula jsem nahrávku. Pierre se na mě díval. Monika, teď už vím, řekla jsem tiše. Nikdy jsem nebyla problém. Nikdy jsem nebyla ta, která byla příliš. Byla jsem jen ta, která neseděla do jejich obrázku dokonalé rodiny. Vstala jsem a hodila telefon do fontány. Slyšela jsem šplouchnutí. Viděla jsem, jak mizí pod vodou. Co děláš? Zeptal se Pierre. Končím konverzaci, která nikdy neměla začít. A v tu chvíli, jako na povel, můj starý telefon zavibroval naposledy. Ještě než úplně vyhasl. Poslední zpráva od Terezy. Monči, prosím. Máma brečí. Potřebujeme mluvit. Přijď na moji svatbu. Prosím. Jsme rodina. Voda pohltila obrazovku. Zpráva zmizela. Rodina. Slovo, které používali jako řetěz. Jako omluvu. Jako důvod, proč bych měla odpouštět. Zapomenout. Přijímat. Ale já už neměla rodinu. Měla jsem chátu. Měla jsem manžela. Měla jsem pravdu. A to stačilo. 19 dní po mé svatbě zazvonil domovní zvonek Château v 10 hodin dopoledne. Byla jsem v knihovně a katalogizovala staré svazky, které jsem zdědila spolu s budovou. Pierre byl ve městě, vyřizoval záležitosti s místním muzeem. Zvonek zazvonil znovu. Dlouze. Naléhavě. Sešla jsem po schodišti a otevřela masivní dubové dveře. Stála tam máma. Vypadala jinak, než jsem ji kdy viděla. Stařeji. Unavěji. Měla kruhy pod očima. Vlasy neupravené. Žádný make-up. Moniko, vydechla. Děku bohu. Myslela jsem, že mi neotevřeš. Držela jsem kliku dveří. Jak jsi mě našla? Adresa byla na tvém svatebním příspěvku. Najala jsem si auto v Marseille. Jela jsem 3 hodiny. Proč? Protože musíme mluvit. Udělala krok vpřed. Já jsem couvla. Prosím, Moniko, můžu vstoupit? Váhala jsem. Pak jsem otevřela dveře do široka. Vstoupila dovnitř a zastavila se uprostřed vstupní haly. Její oči putovaly po mramorové podlaze, po křišťálovém lustru, po starých gobelínech na stěnách. To je neuvěřitelné, zašeptala. Věděla si o tom 4 roky, řekla jsem chladně. Jen si nevěděla, že vím já. Otočila se ke mně. Moničko, nenazývej mě tak, nemáš právo. Zavřela oči. Máš pravdu. Nemám. Otevřela je znovu. Ale jsem tvoje matka, to mi musíš dát. Matka je ten, kdo mě vychová, kdo mě chrání, kdo mi věří.
Skřížila jsem ruce. Ty jsi udělala opak všeho. Její tvář se skřivila. Vím. Já vím. A přijela jsem se omluvit. Rozesmála jsem se. Neměla jsem v úmyslu, ale smích mi vyklouzl. Ostrý, trpký. Teď? Omluvit se teď? Po 19 dnech, kdy celá rodina ví o chátou? Po tom, co Tereza zkusila získat přístup k mým účtům. To nebyla Tereza. Začala. Nelži mi. Můj hlas se zvýšil. Mám dokumentaci. Požadavek přišel z jejího e-mailu, z její IP adresy. Nelži mi. Máma ustoupila o krok. Dobře. Byla to ona. Ale já jsem jí to nedovolila, Moniko. Když jsem se dozvěděla, hrozně jsem se s ní pohádala. Kdy ses dozvěděla? Odmlčela se. Kdy ses dozvěděla? Zopakovala jsem hlasitěji. Den po tvém příspěvku, přiznala potichu. Ale hned jsem jí řekla, že je to špatné. Hned? Pokus byl o 5 dní později. 5 dní, mami. Co si dělala těch 5 dní? Odvracela pohled. Snažila jsem se pochopit situaci. Myslej jsem si, že možná by bylo fér, kdybychom měli všichni přístup k rodinným informacím. Rodiněm? Začala jsem se třást. To není rodinný majetek. To je mý majetek. Zanechala mi ho žena, která mě nikdy nepotkala, ale věřila mi víc než ty. Moničko, prosím. A víš proč? Pokračovala jsem. Protože dědeček Karel jí psal o tobě. O tom, jak se mě snažíš kontrolovat. Jak mě izoluješ. Jak mi nevěříš. Psal jí to, mami. Tvůj vlastní otec věděl, jaká jsi. Máma zbledla. To není pravda. Došla jsem ke knihovně a vytáhla obálku z uzamčené zásuvky. Dopisy od dědy Karla tetě Marguerite. Kopie, které mi poslal Monsieur Beaumont. Otevřela jsem jeden náhodně. Přečetla nahlas v češtině. Má drahá sestro, dnes jsem sledoval, jak má dcera mluví s malou Monikou. Dítěti je 8 let a vyprávěla příběh o škole. Má dcera jí přerušila a řekla: To se nestalo takhle, Moniko. Zase si pamatuješ špatně. Ale já jsem tam byl. Vím, že Moničin příběh byl pravdivý. Bojím se, Marguerite. Bojím se, že moje dcera dělá stejnou chybu, kterou dělala naše matka. Pokouší se vytvořit dokonalý obraz rodiny tím, že přepíše pravdu. Složila jsem dopis. Máma plakala. 8 let, mami. Už když mi bylo 8, dědeček viděl, co děláš. Já jsem tě milovala. Ale nevěřila si mi. A to není láska, to je kontrola. Sesunula se do křesla u krbu. Zakryla si obličej rukama. Co chceš, abych udělala? Řekni mi. Udělám cokoliv. Seděla jsem naproti ní. Chci, abys řekla pravdu. Jakou pravdu? Všechno. Vytáhla jsem diktafon z kapsy. Chci, abys mi řekla, co se stalo ten den, když mi bylo 22. Co jsem viděla. A proč si řekla, že jsem si to vymyslela? Podívala se na diktafon. Pak na mě. Nahráváš to? Stejně jako jsem nahrávala posledních 5 let. Řekni pravdu nebo odejdi z mého domu. Dlouhé ticho. Slyšela jsem tikání starých hodin v rohu místnosti. Její těžké dýchání. Škrábání stromů o okno venku. Dobře, řekla nakonec. Dobře. Zapla jsem diktafon. Ten den, začala, hlas zlomený. Když jsi přišla a řekla mi, co jsi viděla, už jsem to věděla. Můj žaludek se sevřel. Cože? Věděla jsem o tvém otci a Janě. Už 2 roky. Od tvých 20. Nemohla jsem dýchat. Našla jsem zprávy v jeho telefonu. Pokračovala. Viděla jsem je spolu v autě. Věděla jsem všechno. Ale nechala jsem to být. Proč? Sotva jsem vypravila slovo. Protože jsme měli dobrý život. Dům. Stabilitu. Respekt v komunitě. Rozvedení by všechno zničilo. Tvůj otec by musel rozdělit majetek. Já bych byla ta opuštěná žena. Tereza by trpěla. Podívala se na mě. Tak jsem se rozhodla nevědět. Dělat jako, že všechno je normální. A já jsem ten plán zničila. Ano. Slza jí sjela po tváři. Když jsi přišla a řekla mi, co jsi viděla, vstoupila jsi do něčeho, co jsem pečlivě ignorovala. Nemohla jsem přiznat, že máš pravdu. Protože bych tím přiznala, že jsem věděla. Že jsem lhala sama sobě po 2 roky. Takže místo toho si lhala o mě. Ano, přikývla. Řekla jsem všem, že si to vymýšlíš. Že jsi nestabilní. Že máš problémy. Protože pokud nikdo nevěří tobě, nikdo se nebude ptát mě. A tatínek? Věděl, že víš? Zaváhala. Pak přikývla. Řekla jsem mu tu noc. Řekla jsem mu, Monika nás viděla. Buď to ukončíš, nebo jí budu muset říct, že si to vymyslela. A ty budeš muset potvrdit moji verzi. Dal mi na výběr.
Manželství nebo pravda? Vybral si manželství. A vybral si vlastní pohodlí místo mě. Ano, 16 let. 16 let jsem si myslela, že se mnou něco není v pořádku. Že moje paměť je špatná. Že jsem problém. Já vím... Ne, vykřikla jsem. Ty nevíš. Ty nemáš ponětí, co to se mnou udělalo. Pochybovala jsem o každé vzpomínce. O každém úsudku. Myslela jsem si, že jsem blázen. Promiň, tvoje omluva nepřináší zpátky 16 let mého života. Vstala jsem a začala chodit po místnosti. Ruce se mi třásly. Srdce bušilo. A Tereza? Věděla? Ne. Nikdy jsem jí to neřekla. Myslela si, že jsi přehnaně citlivá. Protože si jí to řekla ty. Ano. Máma vzlikala teď naplno. Chtěla jsem chránit rodinu. Myslela jsem si, že dělám správnou věc. Chránit rodinu? Obětovala jsi moje duševní zdraví, abys ochránila svůj obraz dokonalého manželství. Otevřely se vstupní dveře. Pierre vešel s nákupními taškami. Zastavil se, když viděl scénu. Monika? Všechno v pořádku? Tahle žena, ukázala jsem na mámu, se právě přiznala, že 16 let věděla, že jsem měla pravdu. A přesto mi řekla, že jsem blázen. Pierre odložil tašky. Přišel ke mně. Vzal mou třesoucí se ruku. Chceš, aby odešla? Podívala jsem se na mámu. Seděla složená v křesle, malá, poražená, stará. Ne, řekla jsem. Ještě ne. Ještě jedna otázka. Sedla jsem si zpátky. Když jste přinesli ty dokumenty před 4 lety, ty procuraciones, věděla jsi, že jsou falešné? Odmlčela se příliš dlouho. Věděla jsi? Tereza říkala. Věděla jsi ano nebo ne? Ano, šeptem. Ano. Věděla jsem, že to není jen prokurace, ale myslela jsem si, že šáto patří mně, že je to dědictví po mém otci, že bych ho měla já spravovat, ne ty, že ty nejsi dost zodpovědná, protože jsem si vymýšlela věci. Ano, kvůli lži, kterou si vytvořila ty. Ano, vypla jsem diktafon. Vstala jsem. Odejdi z mého domu. Máma vstala. Moničko, prosím, řekla jsem odejdi. Otevřela jsem vstupní dveře. 16 let si mi říkala, že jsem problém, že moje pravda je lež, že moje paměť je nespolehlivá. Teď máš na věčnost tvoji pravdu zaznamenanou a celý svět uslyší, co jsi udělala. Co s tím nahráváním uděláš? Usmála jsem se. Poprvé od té doby, co přijela, jsem se usmála. Nic. Zatím. Ale pokud ty, tatínek, Tereza nebo kdokoliv z rodiny se někdy pokusíte kontaktovat mě, mého manžela, mé právníky nebo jakkoliv zasáhnout do mého života, tohle nahrávání půjde na internet. Celé. Bez střihu. Zbledla. Ty by si to neudělala? Zkus mě. Otevřela jsem dveře ještě víc. A teď vypadni z mého chátu, než zavolám policii. Vzala si kabát. Šla ke dveřím. Zastavila se vedle mě. Pořád tě miluji, zašeptala. Ne, odpověděla jsem. Miluješ představu o mně, která se hodí do tvého příběhu. Skutečnou mě si nikdy neznala. Nikdy ses neobtěžovala. Odešla. Slyšela jsem její kroky na štěrku. Motor auta. Odjíždějící zvuk. Pierre mě objal. Stáli jsme tam ve dveřích dlouho. Je to hotovo? Zeptal se tiše. Ne, úplně, řekla jsem. Ještě je tu jedna osoba, se kterou musím mluvit. Vytáhla jsem můj nový telefon, ten, který nahradil ten ve fontáně. Vytočila jsem číslo, které jsem nepoužila 4 roky. Terezin hlas. Prosím? Ahoj, Terko. Tady Monika. Ticho. Pak. Monči. Bože, máma mi řekla, že s tebou mluvila. Vím. Nahrála jsem to celé, včetně jejího přiznání. Další ticho. Tvoje svatba je za 9 dní, pokračovala jsem. Přeju ti štěstí. Opravdu. Ale já tam nebudu. A nikdy se už neozvávej. Monči, počkej. Pokusila ses ukrást mi majetek, Terko. Pokusila ses získat přístup k mým účtům. A celý život si mi říkala, že si vymýšlím. Že jsem problém. Že jsem ta divná sestra. Já jsem nevěděla. Teď už víš. A teď už taky víš, že ta divná sestra vlastní víc, než ty kdy budeš. Že jsem chytřejší, než jsi si myslela. A že jsem konečně dost silná, abych řekla ne. Zavěsila jsem dřív, než mohla odpovědět. Pierre políbil mou hlavu. Co teď? Podívala jsem se kolem vstupní haly šáto. Moje šáto. Můj domov. Můj důkaz. Teď, řekla jsem, začneme žít život, který si zasloužím. Bez nich. A přesně v tu chvíli mi přišel e-mail. Od Maître Dubois. Předmět, důležité, rodinná žádost. Otevřela jsem ho. Mademoiselle Dubois,
Obdržel jsem právní žádost od paní Novákové senior a slečny Novákové junior. Požadují přístup k vašemu testamentu a finančním záznamům. Tvrdí, že jako vaše nejbližší příbuzní mají právo vědět o vašem majetku v případě nepředvídaných událostí. Žádost jsem zamítl, ale myslím, že byste měla vědět. Nepřestali. Podívala jsem se na Pierra. Oni nepřestanou nikdy, že? Řekl. Ne, souhlasila jsem. Ale já už nemusím odpovídat. Smazala jsem e-mail. Zavřela notebook. A poprvé za 16 let jsem cítila klid. 28. červen 2026. Den Tereziny svatby. Probudila jsem se na šátou vedle Pierra. Slunce pronikalo okny, teplé a zlaté. Byla jsem na 1000 kilometrů daleko od Prahy. Na 1000 kilometrů od rodiny, která se mě pokusila zničit. Vzala jsem telefon. 3 zmeškaná volání od čísel, která jsem neznala. 1 od tety Ludmily. Žádná zpráva od mámy, tatínka ani Terezy. Otevřela jsem Instagram. Terezin účet byl veřejný. Poslední příspěvek z půlnoci. Fotka svatebních šatů na ramínku. Zítra se vdávám. Nemůžu se dočkat nejkrásnějšího dne mého života. 350 komentářů. Scrollovala jsem. Budeš nejkrásnější nevěsta. Gratuluju, Terko. Kde je Monika? Přijde tvoje sestra? Ten poslední komentář zůstal bez odpovědi. Položila jsem telefon. Pierre se probudil vedle mě. Dnes je její den, řekl tiše. Vím. Myslíš na to? Ne, lhala jsem. Pak jsem se opravila. Ano, ale ne tak, jak by čekala. Vstala jsem a otevřela okno. Vzduch voněl levandulí a rozmarínem. Slyšela jsem cvrčky, vzdálené zvony z vesnice dole. Měla bys tam být? Zeptal se Pierre. Ne, odpověděla jsem. Tentokrát bez zaváhání. Nikdy tam neměl být místo pro mě. Jen jsem si to nechtěla přiznat. Strávili jsme ráno procházkou po zahradě. Pierre mluvil o plánech na podzimní výstavu v muzeu. Já jsem poslouchala. Občas přikývla, ale moje mysl byla daleko. V 11 hodin mi přišel e-mail. Od tetičky Anny, mámine sestře, se kterou jsem mluvila naposledy před 10 lety. Moniko, vím, že dnes je Terezina svatba. Vím, že tam nebudeš. Chtěla jsem, abys věděla, že nejsi sama, kdo vidí pravdu. Tvoje máma mi volala minulý týden. Řekla mi všechno. O šátu, o pokusech vzít ti ho, o tom, co se stalo, když ti bylo 22. Myslela si, že mě získá na svoji stranu. Místo toho jsem pochopila, proč si odešla. Jsem na tvé straně. Vždy jsem byla. S láskou, Anna. Zavřela jsem oči. Někdo věřil. Po všech těch letech někdo konečně viděl. Odpověděla jsem. Děkuji, teto. To mi víc znamená, než můžeš tušit. V 15 hodin, přesně v čase, kdy měla začít Terezina ceremonie, mi zavolala máma. Díval jsem se na telefon vibrující na stole. Pierre položil ruku na moji. Nemusíš to brát. Vím, ale vzala jsem to. Nevím proč. Možná zvědavost. Možná poslední kapka naděje. Ano? Moniko. Mámina hlas byl napjatý, dusivý. Moniko, prosím. Musíš přijet. O čem to mluvíš? O Tereze. Svatba. Něco se pokazilo. Prosím. Potřebujeme tě. Zavřela jsem oči. Ne. Prosím. Tereza brečí. Odešla někam. Nemůžeme jí najít. Svatba začíná za 10 minut a nevěsta není... To není můj problém. Moniko, je tvoje sestra. Ne, řekla jsem klidně. Sestra je někdo, kdo tě podporuje, kdo ti věří, kdo tě nechrání. Tereza nikdy nebyla moje sestra. Byla jen dívka, se kterou jsem sdílela DNA a rodiče, kteří ji preferovali. Jak můžeš být tak krutá? Já jsem krutá? Zasmála jsem se. Já jsem krutá? Vy jste se pokusili ukrást mi majetek. Vy jste mi 16 let říkali, že jsem blázen. A já jsem krutá, protože nepřijedu zachránit svatbu? Prosím. Ne. Užijte si den. Nebo ho nezažijte. Je mi to jedno. Zavěsila jsem. Telefon okamžitě zazvonil znovu. Tatínek. Vzala jsem to. Moniko, poslouchej mě. Ne. Ty poslouchej Meong. Před 16 lety jsem tě prosila, abys mi věřil. Řekl si ne. Před 4 lety jste se pokusili vzít mi to, co mi patřilo. Teď mě prosíš o pomoc. A má odpověď je stejná, jako byla tvoje. Ne. Nezničíš vztah se sestrou kvůli starým křivdám. Vztah zničila ona. A ty a máma. Já jen přestávám předstírat, že existuje něco, co lze zachránit. Když to uděláš, celá rodina se od tebe odvrátí. Už se odvrátila. Před 16 lety. Já jen konečně odcházím. Zavěsila jsem. Vypla telefon úplně.
Pierre mě objal. Jsi v pořádku? Ano, řekla jsem. A překvapilo mě, že to byla pravda. Odpoledne jsme strávili na terase. Četla jsem knihu. Pierre kreslil náčrty pro výstavu. Normální pokojný den. V 19 hodin mi přišel e-mail od tety Anny. Moniko, svatba byla katastrofa. Tereza se objevila hodinu pozdě, celá uplakaná. Ceremonie byla divná. Půlka hostů už odešla. Při hostině Tereza utekla 3krát na záchod plakat. Máma vysvětlovala všem, že jsi zaneprázdněná v zahraničí, ale všichni vědí pravdu. Vidí, že tě tam není. A vidí, že to není náhoda. Posílám ti tohle, protože si myslím, že by ses měla dozvědět. Máma řekla několika lidem, že jsi nevděčná a že zapomínáš, odkud jsi. Ale teta Ludmila jí oponovala. Nahlas. Uprostřed hostiny. Řekla, možná Monika nezapomněla, odkud je. Možná si konečně vzpomněla, KDO opravdu je. Byl to okamžik. Anna. Přečetla jsem e-mail 2krát. Pak jsem ho ukázala Pierrovi. Začíná se to rozpadat. Řekl. Už dávno se rozpadalo. Jen to všichni ignorovali. Večer jsem otevřela svůj notebook. Složku důkazy. Stovky souborů. Roky dokumentace. Co s tím budeš dělat? Zeptal se Pierre. Nevím. Možná nic. Možná všechno. Ale zatím je dost, že to vím. Že mám důkaz. Že kdyby někdy někdo zpochybnil moji verzi, mám čím odpovědět. To je síla, řekl. Ne, opravila jsem ho. To je svoboda. V 21 hodin přišla zpráva. Od čísla, které jsem neznala. Moniko, tady Tereza. Používám telefon kamarádky. Prosím, přečti si to. Vím, že ti dlužím víc než omluvu. Vím, že jsem ti ublížila. Ale dnes, na mé svatbě, jsem pochopila něco. Celou dobu, co jsem tě kritizovala za to, že jsi divná nebo komplikovaná, jsem ve skutečnosti záviděla. Záviděla jsem ti, že máš odvahu být jiná. Že jsi udělala vlastní život. Že jsi nemusela zapadat do formy, kterou máma vytvořila. Já jsem do té formy zapadla dokonale. A dnes, v den, který měl být nejšťastnější v mém životě, už jsem si uvědomila, jsem prázdná. Mám manžela, kterého miluji. Mám krásnou svatbu. Mám všechno, co jsem si vždycky přála. Ale nemám sebe. Ty máš cháto. Ale důležitější, máš pravdu. Máš odvahu. Máš sebe. A já ti to vzala, jak jsem mohla. Promiň. Vím, že to nestačí. Ale je to pravda. Přečetla jsem zprávu 3krát. Neodpověděla jsem. Místo toho jsem smazala číslo. Pierre se podíval na mě. Byla to omluva? Ano. Odpovíš? Ne. Proč ne? Podívala jsem se na něj. Protože omluva po 16 letech, kterou ti pošle v den její svatby, není o mně. Je o ní. O jejich pocitech. Její prázdnotě. Jejím uvědomění. Neřeší moji bolest. Řeší její. A co kdyby to bylo upřímné? I kdyby bylo, přichází příliš pozdě. Nemůžeš 16 let říkat někomu, že si vymýšlí, a pak čekat, že jedna zpráva všechno napraví. Zavřela jsem telefon. Otevřela láhev vína. Pierre a já jsme seděli na terase pod hvězdami. Myslíš, že se někdy usmíříte? Zeptal se. Nevím. Odpověděla jsem upřímně. Možná za 5 let. Za 10. Možná nikdy. Ale to, co vím, je, nebudu čekat na jejich omluvy, abych mohla žít svůj život. Nebudu držet dveře otevřené pro lidi, kteří je zavřeli sami. To je tvrdé. Ne. To je hranice. A já jsem se je učila stavět 16 let. Příští ráno mi přišel e-mail od Maître Dubois. Mademoiselle Dubois, obdržel jsem formální žádost od vaší matky. Chce se s vámi setkat na neutrální půdě za přítomnosti právníka. Tvrdí, že má důležité rodinné záležitosti k projednání. Žádá setkání v Paříži příští týden. Vaše instrukce? Odpověděla jsem během minuty. Zamítnuto. Žádná setkání, žádná komunikace. Pokud moje matka potřebuje něco sdělit, může to poslat písemně přes vás. Ale nebudu sedět v místnosti s lidmi, kteří strávili 16 let přesvědčováním mě, že jsem blázen. Odeslala jsem e-mail. A pak jsem udělala něco, co jsem nečekala. Otevřela jsem nový dokument. Začala psát. Nadpis. Jak jsem přežila 16 let gaslightingu a našla svobodu v zámku, o kterém nikdo nevěděl. Psala jsem 3 hodiny. Příběh od začátku do konce. Pravdu. Moji pravdu. Když jsem skončila, měla jsem 12 000 slov. Pierre to četl přes mé rameno. Co s tím uděláš? Nevím, řekla jsem. Možná to publikuji, možná ne. Ale napsání toho bylo osvobozující. V ten moment mi přišla zpráva. Od tetičky Anny. Moniko, musím ti něco říct. Dnes ráno jsem se sešla s tvou mámou. Řekla jsem jí, že pokud se nepřizná k pravdě,
Celé pravdě. Celé rodině. Řeknu to já. Dala jsem jí do konce týdne. Myslím, že by se směla připravit. Věci se chystají změnit. A tentokrát pravda vyjde na světlo. Anna, podívala jsem se na Pierra. Připravit se na co? Na to, že celá rodina se dozví, co udělali, řekl. Na to, že nebudeš jediná, kdo zná pravdu. A co když mi neuvěří? Co když řeknou, že si vymýšlím? Máš nahrávky, připomněl mi. Máš dokumenty, máš důkazy. Tentokrát nemusíš dokazovat svou pravdu sama. Pravda mluví za sebe. V tu noc jsem ležela v posteli a nemohla spát. V hlavě mi běžely otázky. Co když máma přizná pravdu? Co když ne? Co když rodina přijde pro další pokus? Co když... A pak jsem si uvědomila něco zásadního. Už to nebylo na mě. Už to nebyla má zodpovědnost. Opravovat jejich lži. Přesvědčovat je o pravdě. Prosit o víru. Oni měli 16 let na to, aby mi věřili. Rozhodli se nevěřit. Teď měli žít s tím rozhodnutím. A já? Já měla chátou. Měla manžela. Měla pravdu. A to bylo víc, než mi kdy dali oni. Usnula jsem s klidem, který jsem necítila celé roky. A ráno, když jsem se probudila, našla jsem zprávu, která změnila všechno. Od mámy. Odeslaná ve 4 hodiny ráno. Jediná věta, zveřejním pravdu o tom dni. Celou pravdu. Celé rodině. Zasloužíš si to. Ale Moniko, připrav se. Něco jiného, co jsem ti nikdy neřekla. Něco horšího. Potřebujeme mluvit. Moje srdce přestalo být. Něco horšího? Co mohlo být horší než 16 let lží? Zavolala jsem jí okamžitě. 6 hodin ráno, z terasy cháto, zatímco slunce stoupalo nad levandulí. Zvedla to po prvním zazvonění. Moniko, její hlas zněl unavené, zlomeně. Věděla jsem, že zavoláš. Co si myslela tou zprávou? Něco horšího? Dlouhé ticho. Slyšela jsem jí dýchat. Pak zvuk zapalovače. Cigarety. Máma nekouřila od doby, co mi bylo 10. Potřebuji ti něco říct. Něco, co jsem ti zatajila celý tvůj život. Co? Ne přes telefon. Prosím, přijeď do Prahy. Nebo přijedu já znovu. Nemu. Ale musíme si promluvit tváří v tvář. Řekni mi to teď. Moniko, 16 let si lhala. Jestli existuje ještě jedna lež, chci ji slyšet hned. Ne za týden. Ne, když se ti to hodí. Teď. Zaslechla jsem, jak si bere hluboký nádech. Pak výdech. Pak další nádech. Dobře, řekla nakonec. Dobře. Zasloužíš si vědět. Dědeček Karel. Ten dopis, který ti zanechal teta Margaret. Nebyl to jediný. Sevřel se mi žaludek. Co tím myslíš? Karel mi zanechal také dopis. Předal mi ho jeho právník den po pohřbu. Byl zapečetěný. S instrukcí, že ho mám otevřít jen v případě, že začneš klást otázky o rodině. O pravdě. A? Otevřela jsem ho den poté, co jsi nám řekla o tvém otci a Janě. Karlův dopis obsahoval něco, co jsem nikdy nechtěla, abys věděla. Co? Její hlas se zlomil. Řekl, že viděl tvého otce s Janou už předtím. Měsíce předtím. A řekl, že mi to chtěl říct, ale já jsem ho prosila, aby mlčel. Že jsem věděla od začátku. Že jsem to tolerovala. A že se obává, že pokud ty někdy zjistíš pravdu, udělám to též tobě. Přesvědčím tě, že si vymýšlíš. Nemohla jsem dýchat. Karel věděl, pokračovala máma. Věděl, že jsi nevymýšlela. A zanechal mi ten dopis jako varování, jako proroctví. Psal. Pokud Monika přijde s pravdou a ty jí nevěříš, Věro, zničíš nejlepší věc, kterou máš. Zničíš svoji dceru pro svůj obraz dokonalého života. A jednoho dne ti Monika ukáže, že není tou slabou, za kterou ji považuješ. A ten den ztratíš všechno. Slzy mi tekly po tvářích. Dědeček to věděl celou dobu. Ano, a já jsem ignorovala jeho slova. Myslela jsem si, že se mýlí, že ty jsi křehká, že tě musím chránit před pravdou, i kdyby to znamenalo lhát o tobě. Nechtěla jsi mě chránit. Chtěla jsi chránit sebe. Vím. A Karel to věděl také. Proto ti zanechal šáto. Proto Margaret napsala ten dopis. Oni věděli, že jednoho dne budeš potřebovat útočiště. Místo, kam můžeš utéct od nás. Zavěsila jsem telefon. Nemohla jsem poslouchat víc. Pierre mě našel sedící na kamenné lavičce v zahradě, hlavu v rukách. Co se stalo? Vyprávěla jsem mu všechno. Karlův dopis. Proroctví. Fakt, že můj vlastní dědeček věděl, že moje matka mě zradí a připravil mi únikovou cestu. Oni mě zachránili, zašeptala jsem. Lidé, které jsem nikdy nepotkala,
mě zachránili před lidmi, kteří mě měli milovat. Pierre mě objal. Oni tě milovali. Karel a Marguerite. Na dálku. Skrze čas. Vytvořili ti budoucnost. Ten den jsem strávila procházením chátou. Dotýkala jsem se kamenných zdí, vysokých oken, starých dubových podlah. Každý kout tohoto místa byl dar od lidí, kteří ve mě věřili. Večer jsem otevřela notebook. Dokument, který jsem napsala včera. Můj příběh. Přidala jsem poslední kapitolu. O Karlově dopisu. O proroctví. O šátou jako útočišti. A pak jsem udělala něco, co jsem nečekala. Publikovala jsem to. Ne na sociálních sítích. Ne jako skandální odhalení. Ale na mém profesionálním blogu, kde jsem občas psala o překladatelství a lingvistice. Pod prostým titulkem Jak jsem se naučila věřit své pravdě. Nečekala jsem velkou odezvu. Měl jsem 300 pravidelných čtenářů, většinou kolegové, studenti, přátelé z oboru. Ale do rána měl článek 5000 zobrazení. Dopoledne 15 000. Lidi ho sdíleli, komentovali, psali mi zprávy. Tohle se stalo i mně. Děkuji, že jsi měla odvahu to napsat. Můj příběh je jiný, ale pocit je stejný. Ve 17 hodin mi zavolala teta Anna. Moniko, viděla jsem článek. Celá rodina ho viděla. A? Tvoje máma volá každému. Snaží se vysvětlit. Ale... Moniko, nikdo jí nevěří. Všichni čtou tvoje slova a vidí pravdu. Co říká Tereza? Nic. Deaktivovala všechny sociální sítě. Její manžel je naštvaný. Říká, že mu to měla říct před svatbou. A tatínek? Pauza. Tvůj otec. Odešel. Včera večer. Vzal si tašku a odešel. Nikdo neví kam. Čekala jsem na vlnu emocí. Smutek. Vina. Litost. Ale přišlo jen prázdno. A pak úleva. Děkuji, že jsi mi to řekla, teto. Moniko, mohu se zeptat, co budeš dělat teď? Podívala jsem se z okna na levandulová pole. Na chátu, které bylo mým domovem. Na život, který jsem si vybudovala. Budu žít, odpověděla jsem prostě. Prostě budu žít. Následující týden byl tichý. Žádné další hovory od rodiny, žádné e-maily, žádné zprávy. Teta Anna mi občas poslala aktualizace. Tatínek se nastěhoval do hotelu. Máma zůstala v domě sama. Tereza se s manželem přestěhovala do Brna. Chtěli nový začátek daleko od dramatu. Každá zpráva mě bolela trochu míň než ta předchozí. O 3 týdny později mi přišla kurýrní zásilka. Z Prahy. Otevřela jsem balík. Uvnitř byla malá dřevěná krabička. Uvnitř krabičky stará fotografie. Já jako miminko v náručí starého muže s bílými vousy. Dědeček Karel. Na zadní straně fotky jeho rukopis. Monika, má malá bojovnice. Jednoho dne budeš silnější, než si kdo umí představit. A já budu hrdý, i když už nebudu na blízku. Miluj pravdu, miluj sebe. A nepros o místo u stolu lidí, kteří zapomněli tvé jméno. Postav si vlastní stůl. Tvůj dědeček Karel. Přiložený lístek byl od tety Anny. Našla jsem to mezi Karlovými věcmi u tvé mámy. Myslím, že ti to patří. Držela jsem fotografii a plakala. Ne kvůli ztrátě, ne kvůli bolesti, ale kvůli tomu, že ten starý muž na obrázku mě znal lépe než lidé, kteří mě vychovali. Postavila jsem si vlastní stůl, dědo, zašeptala jsem. A je krásný. Pierre našel mě v knihovně hodinu později, stále s fotografií v ruce. Kdo je to? Zeptal se. Můj dědeček. Muž, který mě zachránil, i když už tady nebyl. Posadil se vedle mě. Co budeš dělat s tím článkem? Stále se šíří. Máš nabídku od nakladatelství. Chtějí z toho knihu. Knihu? Podívala jsem se na něj překvapeně. Tvůj příběh rezonuje s 1000 lidmi. Mohou z něj publikovat paměti. Nebo sbírku esejů o gaslightingu, rodinné manipulaci, hledání svobody. Já nevím, jestli chci. Znamenalo by to znovu prožít všechno. Nebo, řekl jemně, by to mohlo znamenat pomoci někomu, kdo právě teď sedí tam, kde jsi byla ty. Někdo, kdo si myslí, že si vymýšlí. Kdo potřebuje slyšet, máš pravdu. Tvoje paměť je dobrá. Tvoje pravda má hodnotu. Podívala jsem se na fotografii dědečka. Na jeho slova. Postav si vlastní stůl. Možná, řekla jsem tiše, možná jednoho dne. V září toho roku jsme otevřeli část chátou pro veřejnost. Muzeum věnované historii budovy, rodině Beaumont, imigraci mezi Francií a Českem. V den otevření přišlo 200 návštěvníků. Teta Anna přijela. Několik starých přátel z univerzity. Pierre's rodina. Nikdo z mé původní rodiny. A bylo to v pořádku.
protože když jsem stála v hlavní hale, obklopená lidmi, kteří mě podporovali, uvědomila jsem si něco důležitého. Rodinu si nevybíráš podle krve. Vybíráš si ji podle toho, kdo zůstane, když pravda vyjde najevo. Měsíc po otevření muzea jsem dostala poslední dopis od mámy. Neotvírala jsem ho 2 dny. Ležel na mém stole, bílá obálka jako výčitka. Když jsem ho konečně otevřela, obsahoval jen 1 list papíru. Moniko, neočekávám odpověď. Neočekávám odpuštění. Chci jen, abys věděla. Měla jsi pravdu. Ovšem, tvůj otec a já se rozvádíme. Dům prodáváme. Tereza se mnou nemluví. A já sedím v prázdném domě a uvědomuji si, že to prázdno jsem vytvořila já. Zvolila jsem pohodlí místo pravdy. Zvolila jsem obraz místo dcery. A teď mám dokonalý obraz v prázdném rámci. Nedokážu vzít zpět 16 let. Nedokážu napravit, co jsem zničila. Ale můžu ti říct, co jsem ti nikdy neřekla, když si to potřebovala slyšet. Věřím ti. Věřila jsem ti vždycky. Jen jsem se bála to přiznat. A teď už je pozdě. Žij dobře, Moniko. Žij tak dobře, jak jsem já nikdy nedokázala. Tvoje matka. Složila jsem dopis. Nebrečela jsem. Necítila jsem triumf. Ani vítězství. Jen uzavření. Vzala jsem dopis, Karlovu fotografii a všechny své dokumenty z bezpečnostní skřínky. Odnesla je do zahrady. Pierre sledoval, jak zakládám malý oheň v kamenném grilu. Co děláš? Pouštím to, řekla jsem. Už to nepotřebuji. Jsi si jistá? Podívala jsem se na hořící papíry. 16 let důkazů. Nahrávek. Bolesti. Ano, pravda už není v těch papírech. Je ve mně. A to nikdo nemůže vzít. Sledovali jsme, jak plamen stravuje minulost. Popel stoupal do večerního nebe nad Provence. Když oheň dohořel, Pierre mě vzal za ruku. Co teď? Usmála jsem se. Poprvé za celý týden. Teď? Teď vařím večeři pro svého manžela. Plánuji výstavu na říjen. Učím se italsky. A žiju v domě, který mi zanechal muž, který mě nikdy neviděl dospělou, ale věděl přesně, kým se stanu. A tvoje rodina? Podívala jsem se na chátou za námi. Zlaté ve večerním světle. To je moje rodina, řekla jsem. Tyhle zdi, ta historie. Lidé, kteří věřili. Pierre, teta Anna. Přátelé, které jsem získala. To je moje rodina. Ne ti, kteří sdílejí mou krev, ale ti, kteří sdílejí mou pravdu. Pierre mě políbil. Je tu jedna věc, kterou bych chtěl. Co? Chtěl bych vidět, jak tančíš. Tady. Na místě, které je tvoje. Ne jako útočiště, ale jako domov. Pouštěl hudbu z telefonu. Tančili jsme v zahradě Château mezi levandulí a rozmarínem. Pod hvězdami, které viděly 300 let historie. A v tu chvíli jsem pochopila poslední pravdu. Můj dědeček nestavil útočiště. Postavil scénu. Scénu, kde malá holka, které nikdo nevěřil, mohla vyrostit v ženu, která už nepotřebovala nikoho přesvědčovat. Ženu, která měla Château. Ženu, která měla pravdu. Ženu, která měla konečně sebe. A to, řekla jsem si zatímco jsme tančili, to bylo víc než 280 milionů korun. To bylo neocenitelné. Když hudba skončila, Pierre zašeptal. Máš nějakou lítost? Podívala jsem se na Château. Na můj domov. Na můj důkaz. Na moji svobodu. Jen jednu, odpověděla jsem. Že to dědečku Karlovi netrvalo déle, ale možná věděl. Možná věděl, že někdy musíš zatopit mosty, abys viděla světlo vlastního ohně. Pierre se zasmál. To je poetické. Ne, řekla jsem a usmála se. To je pravda. Moje pravda. A konečně ji může slyšet celý svět. A někde, v ranním slunci nad Provence, vím, že dědeček Karel poslouchá. A je hrdý. Dnes už vím, že gaslighting není jen o tom, když vám někdo řekne, že si vymýšlíte. Je to o tom, když vás přesvědčí, že vaše pravda nemá hodnotu. Že vaše vzpomínky jsou nespolehlivé. Že vaše pocity jsou přehnané. A nejhorší? Dělají to lidé, které milujete. Lidé, kteří by vás měli chránit. Ale tady je věc, kterou jsem se naučila na té těžké cestě. Když vám někdo dostatečně dlouho říká, že jste slabá a vy dokážete, že jste silná, nevracíte se k nim pro potvrzení. Stavíte si vlastní stůl. A ten můj stůl stojí na zámku ze 17. století, který mi zanechal muž, jenž mě nikdy neviděl dospělou, ale věděl přesně, kým se stanu.
Když jste naposledy pochybovali o vlastní pravdě, protože vám někdo řekl, že se mýlíte? Tenhle příběh je pro každého, kdo někdy slyšel: to se nestalo takhle, nebo zase si špatně pamatuješ, nebo si příliš citlivá. Pokud se vám tento příběh dotkl, prosím, dejte mu palec nahoru. Pomůže to, aby se dostal k dalším lidem, kteří možná právě teď potřebují slyšet, že nejsou sami. Sdílejte ho s někým, kdo by měl vědět, že jeho pravda má hodnotu. A přihlaste se k odběru našeho kanálu pro více příběhů o lidech, kteří našli sílu říct dost. Vaše pravda je důležitá. Vždycky byla.